Dobrý podvečer, vážení přátelé. Nádherný, velmi teplý, aspoň tady na Chlebensku je velmi teplý podvečer, letní. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Karel Janko, kterého obzvlášť rád tady vidím, protože, jak jsem říkal, na našem srazu v té době byl ve špitále, takže se tam nemohl zúčastnit, jinak by tam určitě byl jako každý rok. Takže Karle, vítej, jsem rád, že jsi tady u mě ve studiu a přeju tobě i sobě, abychom si docela pěkně popovídali. Ano, děkuji. Zdravím opět po třech měsících všechny naše posluchače, a to jak v Čechách, tak i na Slovensku, kde mám své přátele. Úvodem bych vás chtěl informovat o tom, že pokud jsem minulé pořady dělal monotematicky, to je k inflaci, k zadlužení, k prognoze společenského řádu a podobně, ten dnešní pořad je více o tématech a problémech, které nastaly. Nazval jsem ho analýza aktuálních informací. A rovněž o tom, že řadu informací budu klást opět povinně jako otázky, bohužel. Ano. V podstatě veškeré kritické prognózy, které nelze statisticky podložit a které nevyhovují vládní propagandě, jsou trestné. Ano. Láďa se o tom přesvědčil minulý týden. Karle, ještě zadrž. Ano. Já se omlouvám, já jsem slíbil Tomio Okamurovi, ano, že dneska řeknu, protože si teda nevysílám, řeknu to ještě v pondělí. Vážení přátelé, v úterý, příští týden v úterý ve 13 hodin je na Malostranském náměstí vedle sněmovny demonstrace SPD proti vládě a proti smlouvě, té obrané, jak oni říkají, smlouvě s USA. To znamená, že tam budou protestovat poslanci SPD, Tomio Okamura, Radim Fiala, bude tam, myslím, že tam bude Jirka Kobza a další, Jarda Foldyna, tak budou protestovat proti přítomnosti cizích vojáků, v tomto případě Američanů, tady u nás v republice. Takže vy, kteří úterý, příští týden v úterý ve 13 hodin byste mohli a byli někde poblíž, běžte tam ukázat té naší vládě, že si čeští lidé, aspoň ti slušní, normální, čeští, pročeští, nepřejí, stejně jako jsme si tady nepřáli sovětskou okupaci, tak si nepřejeme ani americkou okupaci. Takže já se, Karle, omlouvám, já jsem toto měl vysíbil, že to řeknu dneska, tak jsem to udělal. Dobře, dobře. Takže pusme se do pokračujem. Toho. Pokračujeme a pusme se do toho a dostávám se k jednotlivým tématům, mám jich asi 6. Tou první je to generační porovnání. Již dlouhou dobu se v konfrontaci k dnešku ptám, co jsme chtěli a přáli si v roce 68 my, co ty časy pamatujeme a co chtějí mladí lidé dnes. V té době jsem byl ve 4. ročníku Vysoké školy ekonomické a tu dobu jsem i ekonomicky dobře vnímal, ale i politicky, včetně těch nekonečných nočních diskuzí. A bylo to, co jsme si přáli tenkrát, že? Zlepšení životní úrovně, včetně lepšího, případně nedostupného zboží, vystuzex tenkrát, že? Kde se chodilo nakupovat halt za bony, tak to bylo takové vylepšení toho běžného života. Druhou byla možnost volného cestování, které jsme chtěli, to taky byl problém. A třetí, kterou jsem tak si říkal, že by to bylo, je ta možnost podnikání. I tenkrát už prostě byla načatá ta možnost řemeslných prací, že jo? A tahlo se to až v podstatě do 70. let, než to zlikvidovali úplně. Já tě do toho teďka vkročím, no. Ještě si tam zapomněl velmi jednu věc, kterou jsme prosazovali my na škole. Mm. Já jsem o něco mladší než ty. A tak jsem začínal. A protože jsem študoval média, tak my jsme tam prosazovali, protože jsme ty noční debaty, to jsme zažili taky, svobodu slova. No, tam, ano. A svobodu shromažďování. Ano, jo? Ano. Ano, dalo by se i tenhle ten bod tam... My jsme to požadovali už tenhle taky. Tehdy, ale já se na to pamatuju, ano. Jasně.
Takže politicky byla ta atmosféra již hodně uvolněná a kdyby vedení našeho státu tehdy zajistilo 2 až 3 raketové palposty neboli sila pro předsunutí 2 až 3 raketových jednotek SSSR, nemusela tu být ani jejich invazní vojska. Vše to se stalo v souvislosti a jako odveta na rozmístění amerických raket Patriot v 60. letech v Německu. Nebyly to tehdy Pershingy? Pershingy, Patrioti, nebyly jo, to? Já nevím. Tak. To je jedno. Americké rakety tam byly. Americké rakety, ano. Po 55 letech se dá těžko srovnávat, co by kdyby, co by tehdy bylo a co je dnes. Jistě by se i ta životní úroveň dále vyvíjela kladně, tak jako se vyvíjela kladně od druhé světové války ve všech zemích Evropy. Nelze ovšem pominout fakt, že kromě bytů se tehdy plánovaně stavěly i školy, školky, nemocnice, sociálky, kulturáky, venkovské prodejny potravin, dálnice, metro a další objekty infrastruktury. Přehrady. Přehrady, ano. A někde se na to muselo vzít. A to je ta částka, kterou nám v současnosti hází pravicové vlády na hlavu. Ponechme stranou vývoj společnosti po roce 89. Bylo toho napsáno dost. Propaganda udělala také dost a tak jsme se ocitli v rozkulačeném státě a občane, postarej se o sebe, jak můžeš. Já bych ale, než se dostaneš k tomu dalšímu bodu, tak k tomu prvnímu bodu, k tomu 68. roku ještě, tam totiž ještě platila dohoda z Jalty mezi vítězným mocností Sovětským svazem a Spojenými státy. Takže jestliže oni přisouvali k našim hranicím Američany své vojska, okupační vojska, protože v Německu bylo furt a je do dneška okupováno, a když věděli, že se sem Varšavská smlouva 5 států chystá, tak aby nedošlo ke střetu v rámci Jaltské dohody o rozdělení sféry vlivu, americká vojska se stáhla o 30 až 50 kilometrů od hranic, aby nebyla na linii střetu s těmi vojsky Varšavské smlouvy. Takže vědělo se to i na tom západě dopředu. Já jsem se setkal v Londýně s touto otázkou. Ty jsi tam byl v Londýně, ano. Já byl na Václaváku, teda na Václaváku u rozhlasu. Tak a tvrdili diplomaté tenkrát, o kterých jsem tě informoval, že to byla dohoda rozvědek. Ano, jako tohle všechno. Že to byla dohoda rozvědek. A ještě jednu věc bych rád podotknul, už jsem to tady říkal, ale musím to podotknout. Já jsem se dostal až dlouho po 90. roce, někdy 91, 2, možná 3, nepamatuju si přesně, ke materiálům, které byly připraveny pro 68. rok pány Goldtickerem a Schickem. Mm-hmm. A to byla ideologická a ekonomická směřování. A tam jsem s hrůzou zjistil, Karle, že oni už tehdy plánovali konvertibilitu koruny, to znamená otevření burzy mezinárodní, plánovali investory, který by zainvestovali československé továrny, řečeno český, koupili si je za pachatel, no. Zkrátka je dobře. Oni plánovali ti ekonomové a ti lidé pražského jara. Teď nemluvím o Dubčekovi, to byl naivní snílek. Ale o těch šíbrech vzadu. Ty jsou stále. Oni plánovali totiž to, co se stalo po roce 89. No, protože od 90. do 93. roku jsme se mohli opájet svobodou. Ale to byla svoboda v té době. Než začali ty šrouby utahovat. No, jasně. A toto oni na nás připravili. Takže znova říkám, já jsem je nenáviděl od 21. srpna. Všechno, co bylo sovětské, bylo špatné. Mm. Ale po tom zjištění musím přiznat, že nám 21. srpen přinesl, aspoň mě osobně, 20 let poměrně klidného života. Tak pokračujme.
pokud tedy dnes hodnotím tu dobu, celou i ten vývoj, který tedy nastal, souhlasím s privatizací řemesel, s privatizací obchodů, podniků místního hospodářství, posílení družstevního hospodářství a jiných samostatných profesních skupin obyvatelstva. V žádném případě nemělo být zprivatizováno přírodní bohatství, na centrální úrovni neměla být zprivatizována energetika ani a na centrální úrovni PHM a líh. Voda, možná i další specializace, to je trestuhodné tohleto. To je rozkulečení národního majetku. A proč také? Protože víte dobře, jaké byly kauzy kolem PHM, kolem topných olejů, kolem líhu, Březina, ten pančovaný líh. A to, aby se privatizovalo přírodní bohatství, které je národním kapitálem, to je trestuhodné. Vis litium. Ano, to protože tež. To, i když tady byl velký protest, tak se v tichosti za Sobotkovy vlády přislíbilo té australské firmy. Takže to jsou ty kauzy, které z toho vyplynuly a ponechána alespoň jedna státní banka, jedna spořitelna a jedna pojišťovna. Ta privatizace jejich byl zločin. Já mám takovou osobní teďka zkušenost s pojišťovnou Generali. Měl jsem tam nějaké peníze, které jsem si spořil jako na to, na penzi, že? Na stará kolena. Na stará kolena. A chtěl jsem část těch peněz jenom vyzvednout, jo? No to nejde. To musíte vypovědět smlouvu a my s váma uzavřeme novou smlouvu, ale víte, víš asi jakou, že jo, v tom momentě, že? Vočesanou takže ano, já jsem ji zrušil, ale v tom momentě oni řekli, ale to ukradli část peněz. A jednak z tohohle zdanili. A druhá věc je, dostanete to za 3 měsíce od prvního příštího měsíce. Hmm. Čili za 3 měsíce od 1. července až. Jo? Darebáci prostě non plus ultra. Takže rychle umlkla po roce 1993 i debata a realizace podnikových akcí systém ESOP, jestli si na to ještě vůbec někdo vzpomene. Ano. Praxe nás varuje, všichni nás jen vysávají. Ročně odcházelo a odchází, teďka nevím kolik, v těch nových penězích, ale odcházelo do roku 2020 nezdaněných 400 až 480 miliard ročně. Dnes to nikdo neví. Uvádí se, že to je až 1 bilion korun. A to vše byl zdroj nejen pro rozběh kapitalismu u nás, ale i rozběh machinací a krádeží. V souvislosti s výrazným rozvojem a následnou životní úrovní západu musím připomenout poválečný Marshallův plán. V podstatě to byla finanční injekce, půjčka USA do hospodářství především Německa, ovšem s tím, že obnovované a stavěné hospodářské podniky se staly majetkem Američanů. Obdoba je u nás po roce 89, kdy dle dostupných informací dneska 60% podniků je v majetku Němců, 20% je u jiných národností a jen 20% je v českých rukou. A proč tu historii a naše sny zde uvádím? Chtěl bych totiž znát přání, touhy, plány, představy dnešních mladých lidí, jak si představují budoucnost. Z dosavadních mých rozhovorů s nimi konstatuji, že neznají vůbec historii České republiky nebo Československa, ani Evropy, Polska, Jugoslávie, Ruska, Ukrajiny v posledních 100 až 150 letech, protože to hýbe v podstatě s dneškem. Ano. Ano. A jak se říká, kdo nezná historii, musí si ji zopakovat. Za druhé, nemají, tedy ti mladí, o kterých mluvím, nemají vlastní ideologii, respektive jejich ideologií je vše objímající anarchie. Chceme moci vše. Jo, ale v tom se shodují s ultrapravičákama.
Za třetí, jsou ideologicky přilnuti k mainstreamu, Green Dealu, LGBT. Část z nich se dala na biznis, ale části by vyhovovala anarchie s nepodmíněným příjmem. V tomto mají hodně společného s ultrapravicí, jen si neuvědomují to, že by tahali za kratší konec. To je přesně ono. I spousta takzvaných lidí, vlastenců, kteří se hlásí k vlastenecké scéně, tak horují pro ten nepodmíněný příjem. A oni si myslí, že ten nepodmíněný, někteří ty lidi, kteří to nedovedou spočítat a nejsou v podstatě zběhlí v té ekonomii, oni si myslí, a jeden člověk mi tady řekl, no, kdyby se znárodnil ČES, tak bychom měli mít nepodmíněný příjem 20-30 tisíc měsíčně každý. Já, když jsem to slyšel od toho člověka, který často vystupoval na náměstí, tak jsem si říkal, no Ježíši Kriste, jestliže si tohle to myslíš, kamaráde, tak je mi tě líto, protože ten nepodmíněný příjem by byl tak nízký, že by ti lidé, kteří by nechtěli ještě k tomu pracovat, tak by byli nuceni osekat své výdaje až na kost. Včetně topení, včetně oblečení. Tak nízký by to byl ten nepodmíněný příjem. Já jsem to kdesi už takhle hodnotil. To je žití ve skvotech. Ano. Takže pokračujme. Takže mám tady další téma, který jsem si dovolil rozvinout, a to je demokracie a demokratizace. Kosmopolitní propaganda hlásá, že bojuje za naše demokratické hodnoty a demokracii. Tímto slovem se ohání všichni již od roku 89. Plnou hubu toho měl i ten ráčkující zmetek. Obsah toho slova je však již od dob Velkého října dávno někde jinde. A kolik lidí na tento pojem, na tu demokracii vhlásanou, skočilo a stále skáče. Encyklopedicky tento pojem, tento název znamená vládu lidu. Avšak mediální propaganda, volební machinace, volební systém a zpracování voleb nám ve výsledku přinášejí pokaždé nemilá překvapení. Jaké to jsou ty demokratické hodnoty, ale nějak veřejně neříkají. Nejsou to také, a teď to kladu jako otázku, nejsou to také statisícové platy politiků? Není to LGBT? Není to energetický diktát? Není to emisní diktát s povolenkami? Je to propagovaná elektromobilita, já tomu říkám elektrodebilita. Vždyť cena auta, balastní váha, kterou ten elektromobil kolem 300, 200 až 300 kilo, to znamená, že jako jedno auto plné toho osazenstva, ano, tak oni to mají navíc, těch baterií. Dojezd kolem 500 kilometrů, nemožnost skladování elektrické energie, exhalace při výrobě toho, ale toho litia, nikdo neuvádí. Jo? Takže tohle to prostě je cesta do pekel. Přitom Evropa produkuje jen 8% emisí světových. Není to, jo, 8%, není to snaha o hospodářskou likvidaci Evropy, celý ten Green Deal. Máš to tam sám napsaný. Celou zelenou politiku totiž dělá jen Evropa. Tím ztratí konkurenceschopnost, protože se výrobcům jejich produkce v důsledku tohoto bláznivého programu neskutečně prodraží. Není to ale účel. Je, a já řeknu proč. A pokračuji. Je to cenzura. A stále mluvím o té demokracii a demokratizaci, ano? Je to cenzura a zákaz publikování? Není to tedy. Je to digitalizace státní správy? Jsou to daňové datové schránky? Je to preferování hotovostních plateb s nastolením jednotné měny? Je to byrokracie jako jeden z faktorů fašismu? Kdo vytváří v tomto státě byrokracii, ale ve všech v podstatě? No parlament, tam bychom měli hrábnout do parlamentu, protože ten je nositelem všech zákonů, i těch byrokratických. Tenhle mám dvě připomínky.
Za prvé od roku 90, kdy se začali politici zabývat tím, že se zprofesionalizují. Tehdy si pamatuju, jak pan Benda, otec tohoto, ano, doživotního poslance, jo, jak říkal, že jenom dobře zaplacený politik je neúplatný, takže je musí zaplatit. Tak já už od té doby jsem hlásal, a psal jsem to i v novinách, že ne všechno, co bylo v minulém režimu, bylo špatné a že vylejváme často s vaničkou i dítě, protože jsem se přikláněl k tomu, právě aby se nedělo to, co se děje od té doby, od 90. let, že do politiky se hrnou lidi mocí mermo jenom s vidinou lehce vydělaných peněz, velikých peněz, tak jsem prosazoval, aby byly zachovány refundace. To znamená, když byl poslancem zvolen ředitel fabriky a měl 14 dní v měsíci schůzi v parlamentu, dostával plat jako ředitel fabriky, nic víc. Když tam byl traktorista, dostával plat jako traktorista. To znamená, ta refundace byla jenom mzda, jako by ti lidé chodili do svého zaměstnání a měli potom nějaký, aby tam vůbec někdo šel, nadstandardy, nějaký příplatky a měli tam lacinější kuchyně a tak dále. A podívejme se, jak to je dneska. Základní plat politika je 100 000 korun. A neznám jediného politika, který by bral jenom 100 000. Který by nebyl v několika výborech, podvýborech, komisích, za co má další peníze. A podívejte se na ceny v jejich poslanecké kuchyni nebo jídelně. Jaký je v tom rozdíl? A další prebendy ještě. A další prebendy, že jo. Tak to je jenom k tomu. A ještě jednu připomínku, a to je velmi závažná připomínka o té demokratizaci, jak jsi říkal, jestli to není účel zničit Evropu. Evropská unie vznikla pouze s dobrozdáním Spojených států. Protože hlavním hybatelem vzniku Evropské unie současné podoby byl někdejší západoněmecký berlínský starosta západního Berlína, tedy Willy Brandt. A to bylo v době, kdy to trvá do dneska, kdy jsou Německo okupovanou zemí a musí se hlásit. Takže Evropská unie pod velením Německa vznikla z dobrozdání Spojených států. Kdyby Spojené státy nechtěli, ale ono se tady lhalo, že bychom byli konkurenti Spojeným státům. Není tomu tak. Teď to vidíme na vlastní oči. Kdo nám tady nejvíce ničí ekonomiku? Americké sankce na evropské firmy, které se netýkají firm amerických, ty sankce. Protože tady se jedná teď o ovládnutí, ekonomické ovládnutí Evropy, protože Spojené státy jsou na huntě, ty jsou před krachem a oni potřebují zničit evropský průmysl, evropskou výrobu, aby se mohli sami dovážet věci, které vyrobí někde tam na Tchajvanu. Oni si k tomu přidají 100-200% a dají to, tady nám to prodají. To je celý ten souboj v současné době o Evropu a celá ta snaha Evropu zničit, nejenom ekonomicky, ale i demograficky, a k tomu se Karel dostane. Musíme říkat, ale není to ta snaha Evropu je zničí. To ta snaha. Tak, takže prosím vás, pokračuji v tom, to byla ta demokratizace a pokračuji v tom uvádění toho... Těch analýz dalších. Ty analýzy, ale ještě k tomuto. Své nám o tom vypovídá Klaus Schwabe v jeho velkém resetu. Navazují na to, co jsem říkal opatření, která nám tady jak si vznikají, jak na běžícím pásu. Protože se nedaří, proč to dělají všecko? Protože se jim nedaří řídit a ovládat společnost bezkrizově, není ta současná propaganda pseudodemokracie jen prostředek pro plánovanou globalizaci a vytvoření unitárního světového koncentračního tábora s přesně definovanými systémovými kroky, s naprogramovaným myšlením
a konáním každého člověka? Já se ptám. Jak jsem již v kterém si pořadu... A já přikivuji. Jo, pořadu k tomu ptal, nedostávají se do popředí lidé poslušní, skorumpovaní, s velmi pružnou páteří, lidé, na které se něco ví, lidé s nějakým tím škraloupem, nastrčení zástupci velkých korporací, přičemž za legalizovanou korupci považují i ty politické platy v parlamentu, senátu, ve státní správě, platy pašalíků ve správních a jiných radách a rovněž v řadě neziskovek. Je zajímavé i konání třetího pilíře demokracie, to je státní správy a především justice. Je ohebná až za roh. Maně se nabízí srovnání s protektorátem i 50. lety minulého století. A co se se všemi těmi kvislinky stalo? Jak tedy nazvat současný politický systém? Sám sebe nazývá monopolním kapitalismem. Je to ovšem spíše ekonomický terminus a pokud budu hledat sociální a politický název toho, nazval bych ho korporátní plutokracií. Význam těch slov je následující. Plutokracie je vláda bohatých. To ovšem neodpovídá zcela současné politické situaci. Jsou sice lidé bohatí, vlivní, ale to je v důsledku nadnárodních korporací, které tahají za nitky politickou scénou ve většině zemí, včetně Evropy, i politickými stranami, lidmi a se všemi jejich poskoky. Proto to nazývám korporátní plutokracií. Dostali z Bruselu úkol, ten plní, mají za to bohatě zaplaceno a ve vhodném okamžiku se odporoučí a zmizí. Rovněž ovšem za sebe navrhnou do prozatímní vlády obdobnou sortu osob. Takže to bylo k té demokracii tohleto. Já bych ještě šel ještě dál. Ty to nazýváš korporátní plutokracií, já to nazývám korporátním fašismem. Protože jestliže jsme se tady bavili, ano, už by dva spolu o fašismu, jestliže vládne úzká skupina lidí tvrdou rukou, to znamená bezostyšně a bez jakého možnosti obrany většiny, tak je to fašismus. A korporace představují tuto menšinu, ovládají nás. Takže já do toho vstoupím. Plutokratický, plutokratický fašismus. Ano. Já na to narazím dál někde, ano, tohleto, protože ten fašismus skutečně, lidé totiž nerozlišují příliš mezi nacismem, nacionalismem, fašismem a přitom to jsou samostatné kategorie, ano, tohleto. Ano. A ten fašismus, někde tady ho uvedu také, ten je charakterizován, má své charakteristiky, vyvíjel se od 20. let italského fašismu, se to vyvíjelo přes ten německý fašismus až v Německu k tomu nacismu, ale ten fašismus je charakterizován vládou korporací, centralizací moci, byrokracií, okleštěním zákonů, byrokracií a terorem úřadů, a teprve ten pátý bod je Führer jako charakteristika. A ten Führer se promění, já to uvedu dál někde, ten se proměnil v tu Evropskou komisi, EK. Ano, ale já ještě řeknu, že tady hodně novinářů říká, Němci nebyli fašisti, ty byli nacisti. Německo, správně si to řekl, Německo bylo fašistickým státem, stejně jako Itálie. To je po politické stránce. Ale přerostlo to ještě v ten nacismus. Ano. A co je to nacismus? To je nadřazení své rasy, svého nácia. Ano, ano, ano. Nad ostatní. To se stalo v průběhu... Tak já už to dokousnu teda teďka tohleto. Takže prosím vás, slyšel jsem nedávno, jak uvádí jeden nejmenovaný člověk z televize, ty pořady z muzea, že jo, z Národního muzea ty. A tam taková jedna hňupka
prostě vykřikovala, jak nacionalismus je nebezpečný, a ona v podstatě uváděla charakteristiku nacismu. Protože nezná význam slov. Ano, vůbec prostě já jsem naskakoval úplně, protože nacionalismus, patriotismus, vlastenectví, to je synonymum latinsko-amerických, germánských a slovanských jazyků. Takže prosím vás, jestli jsem vlastenec, tak se hrdě hlásím k tomu, že jsem taky nacionalista. Nacionalista vychází ale, v podstatě z latiny. Ale a vůbec za obranu, to nemá s nacismem nic společného. Ale a oni tyhle bebky to nevědí. Ne, ale to je obrana vlastního národa, vlastního ano, bytí, ano. Vlastního života. Ano. Takže... Je to tak? Takže budeme pokračovat, čas nám plyne. Takže mám tu další téma k dnešku, a to je Lisabon a Schengen. Lisabonská smlouva. Co tedy chce? Chce centralizaci moci, což je evidentní již po přečtení prvních stránek Lisabonské smlouvy. Není to dle hesla Ein Volk, ein Staat, ein Führer? Mám doma v roce 2005 v Lucembursku vydanou publikaci, která se nazývá Smlouvou o ústavě pro Evropu. Tak je to nazvané. Já to mám Schwarz am Reis. Tak to tam nazvali, stojí to za prostudování. I když má přes 470 stránek. Stalo se to, že schválení této evropské ústavy zablokovaly dva státy v referendu, a to Irsko, a teď nevím, jestli Nizozemsko. Irsko a Nizozemsko. Nenašel jsem to jenom hrabu ve své paměti. Já si ano. To pamatuju, Irsko a Nizozemsko, ano. Text této ústavy byl proto upraven následně, odstranění z textu ministři, které nyní nazýváme komisařema, provedeny další kosmetické úpravy a nazývá se to Lisabonská smlouva. Sice se ve svém článku 2 odvolává na listinu základních práv a svobod EU, ale taxativně tyto svobody popisuje, ale v závěrečném výkladu ke smlouvě je hodně koriguje. Prostě stát si může s tím naložit a omezit, jak chce. Ale qui bono. Varovná je i současná snaha Evropské komise o většinovém hlasování v Evropském parlamentě, radě a orgánech. Vše převálcovat silou. O to se snaží v současné době, aby mohli prorazit s různým nesmysly. Vysvětlit se to, chce, aby to, se to pořádně pochopilo. V současné době musí se hlasuje v Evropské komisi ve shodě. V Evropské komisi je 27, už jenom bylo 28, Anglie vystoupila, 27 komisařů. A jestliže tam přijde do Evropské komise jakýkoliv návrh, musí všichni být pro ten návrh, aby byl přijat. Pokud je jeden jediný stát proti, využije právo v podstatě veta, tak se to už nesmí projednávat. Proto v té Lisabonské smlouvě byla vypuštěna nejdůležitější část Evropské ústavy, a to bylo referendum. Tam bylo podmíněno referendem přijetí Evropské ústavy. V Lisabonské smlouvě už to nebylo, už tam bylo napsáno, že to budou přijímat parlamenty zemí. No. Ne obyvatele, ale ano. Lidé, parlamenty, no, které si zaplatili. Ano. No a oni teďka chtějí především východní státy, malé státy, zlikvidovat tím, že se bude hlasovat většinovým způsobem. To znamená, ze tři sedm... státy nás převálcujou. Ano. Tu 27, tři státy převálcujou. Ano, převálcujou, protože každý hlas je počtem poslanců, který jsou v Evropském parlamentu nominovaní podle počtu obyvatel. Tak. Takže my třeba máme 24 poslanců, nebo 22, teď si nejsem jistý. Oni nám to snížili o něco a Němci jich tam je při 400. No. Ze 700. Ano.
nebo 740, 8 nebo no, tak, nějak, 750 no. Prostě. A mají tam okolo 380 poslanců, mají no. Němci. Jo? Takže to je do vysvětlení toho, co jsem tady jaksi nevysvětlil. Podrobně, protože nějak mi to uniká, tohle uniklo, že to je potřeba více to, vysvětlit. To tady jsme jistě. Tak, takže to byl upraven a odvolává se to na listinu práv a svobod, ale že sice to popisuje, ale v závěrečném výkladu v podstatě neguje. Varovná je tedy ta současná Evropská komise o většinovém hlasování. Při své činnosti a diskuzích stále narážím na postoj mnoha lidí, když se diskutuje, i kdyby oni chtěli, když se diskutuje o tom, co s tím udělat, tedy s tou Evropským parlamentem, Evropskou komisí. Jejich to nejde, mě rozčiluje a že to odporuje Lisabonu nebo Schengenu mě nezajímá, nebo Bruselu, tak na to šlápnu jak na jedovatého hada a odmítu akceptovat všechny ty nesmysly. A to bohužel sklapnou krovky u nás a to je všecko, co s tím jsou schopni udělat a ještě vysvětlit, jak je to pro nás potřebné. Od Lisabonu totiž ztrácíme trvale politickou moc ve státě. Od jejího podpisu probíhá pod nátlakem likvidace českého státu a státnosti, ale i slovenského pochopitelně, realizovanou centralizaci moci pro Evropskou komisi, tisíci zákonů, příkazů, předpisů, zákazů a doporučení. A to tak, že naše formální vláda bude v procesu centralizace definitivně jenom loutka před jejím zrušením. To je fašismus. Porovnejme tedy tu charakteristiku, nebo porovnejte tak, jak jsem ji tady prvé uvedl, že? Takže prostě rozmělňuje se to do řady funkcí. Lisabon je politická stránka věci směřující k totálnímu státu. Unitárnímu státu. Spojeným státům evropským. Ano. Tak a máme tady tu druhou smlouvu a to je Schengenská smlouva. Tou jsme se zavázali uvolnit hranice a zajistit volný pohyb osob, volný pohyb kapitálu a volný pohyb zboží a služeb. Jak lidu mylné s tisíci vykřičníkama a jak na to lidi skočili dalších 10 vykřičníků. Od Schengenské smlouvy, respektive již od převratu v roce 89, probíhal v České republice a na Slovensku výprodej majetku pod cenou a nikomu to nevadilo. Vyváží se miliardy zisku ročně a nikomu to nevadí. Omezují nás tisíci předpisy, zákonů a udělují nám pokuty, nebo aspoň snaží se udělovat pokuty, hrozí za nepřijetí bruselských zákonů a nikomu to nevadí. Schengen je totiž ekonomická stránka jedné a téže mince. Obě smlouvy jsou bonusem Bruselu a bonusem nadnárodních korporací, čili ty z toho profitují. A potom vládnou Bruselu a kdysi jsem slyšel číslo, že tam mají kolem 4000 lobbystů na to, aby prosazovali. Stálých lobbystů na to, aby prosadili, co potřebují. A 40 tisíc úředníků platíme. Ano. Ale já chci říct ještě jednu věc. Ano, tady o tom Schengenu, tam se neříká ještě si jednu velmi důležitou věc. Teď se chce podepsat Istanbulská smlouva. Ta Istanbulská smlouva de facto legalizuje ilegální migranty. Dostanu se k tomu. Jo. A tím Schengenem ano. Jim dáme volný pole působnosti. Ano. A ještě jednu poznámku. Jak jsi tam hovořil o tom, že jsou tady lidi, kteří říkají, no my nemůžeme vystoupit. No to mě rozčiluje úplně. Vážení přátelé, my, a Karel tady o tom už mluvil několikrát, platíme poplatky dostanu do se Evropy k tomu také. Mnohem, já chci říct jiného, mnohem vyšší, nežli dostáváme zpátky. Když byla první republika, tak se vyvinul Mezinárodní měnový fond a za první republiky byla Československá první republika poměrně dost zadluženým státem, protože jsme si brali na rozvoj.
My jsme se potom stali sice 8. nejprůmyslovějším a nejvyspělejším státem světa, ale platili jsme Mezinárodnímu měnovému fondu ty neskutečné úroky. A potom přišel 53. rok, po 48. roce, a všichni jsme ho nenáviděli, my, který jsme v tom žili, když jsme byli malí, protože naši prarodiče a rodiče přišli o peníze. Ale nevěděli jsme tehdy, že tou měnou ve 53. roce jsme nepřišli jenom my občané o peníze, protože se měnila měna, ale zároveň se vypoklonkoval z Československa Mezinárodní měnový fond s tím, že se žádné peníze, které bychom měli platit, že se nepřipouští. Zkrátka, že nebudeme platit nic. A Mezinárodní měnový fond vypadl jak cukrář. Nebyl tady. Po 89. roce první, kdo se tady ozvali ze zahraničí, byli zástupci Mezinárodního měnového fondu. Protože ten de facto ničí ty státy tím, že je nutí, aby se dostávali do negace finanční, neustále jim cpe peníze, takže potom třeba za 20 let zaplatíte sice všechny dluhy, ale vyplatíte jenom úroky. Mám i tuto problematiku, mám tady dál, ano, bohužel prostě se předešel s mě trošku, jo. Ale pokud bych se chtěl dostat prostě k těm bodům, které tady mám na vysvětlení, tak to musím nechat, nakonec je to dlouhé a čas nám plyne. No. Tak proto radši vezmu ty kratší body, protože toto je na díl, já to o tom vím a já to tady uvádím také přesně tohleto, i to zadlužení naše, které je, i to, které z toho vyplývá, co z toho vyplývá. Ale pokračujeme tady a vzal jsem si tady další bod na projednání, vysvětlení, diskuzi, debatu. A je to válka na Ukrajině. Nekomentuji zde válku jako takovou, to bych hned měl prokurátora na krku, ale její důvod, který je jejím výsledkem, tedy ta válka, a to jsou stagnace hospodářského systému Západu, proč se vede teda ta válka, a za druhé, tužeb obyvatel Ukrajiny obdobných našim v roce 68. Bohužel s tímto podstatným rozdílem, že provedení té války je nacistické, včetně používání hákového kříže, obráceného symbolu SS, hajlování a dalších nacistických symbolů. Jak jsem vysvětoval v předešlém programu, k úspěšnému rozvoji potřebuje stávající systém plánovaně 3% růst hrubého domácího produktu s tím, že 2% spolkne creeping inflation, čili plíživá inflace. Obojí je to opticky obecně přijatelné jak podnikatelskými kruhy, tak občanskou společností tyto čísla. Protože je to téměř nepoznatelné, ale v tom ale je háček a zakopaný pes. Za 10 let to sice dělá 30% růstu hrubého domácího produktu, ale zároveň 20% inflace. A to už je citelné, nehledě na ztrátu hodnoty naspořené měny. Od roku 2016 do roku 2020 činila inflace téměř 30% a celkově jsme již téměř na polovině hodnoty měny za posledních 10 let. Druhým háčkem je získání energetických a materiálních zdrojů na tento rozvoj. K tomu potřebujeme, k tomu rozvoji prostě ten Západ nutně potřebuje energie, kovy, pracovní sílu, tak jak to prostě je stanovený v podstatě ekonomikou. Odkud tedy ty zdroje pro Evropu a Československo byly? Nebyly převážně z Ruska? Není ta válka na Ukrajině jen zástupným problémem v honbě za zdroji? A není ta válka pro USA jen snahou o jejich politickou a hospodářskou hegemonii? Všecko s otazníkem. Mimochodem, i Ukrajinci prý bojují za demokratické hodnoty, že?
Nepochybuji o tom, v čele s paní Nulandovou, že zvažte to sami. Takže to je spíše ta ekonomická stránka věci toho, té války na Ukrajině. Takže zvažte to a dostanu se k dalším bodům. Migrace jako jedna z cest k resetu. Mám tady plán Kudenhove-Kalergi. To byl... Kudenhove-Kalergi, ano. To byl syn rakousko-uherského diplomata, který působil v Japonsku, vzal si Japonku a to byl jeho vlastně syn, tenhle ten muž, o kterým se mluví. A to je plán na smísení obyvatel. Kdo migraci způsobil? Tu, kterou v současné době, on tedy, ten Kudenhove, už tenkrát hovořil o tom, nebo plánoval to, že prostě se to obyvatelstvo smísí a bude to něco takového, prostě káva. Ano, on říkal tomu, že to bude hnědá, světle hnědá rasa, ano. A kdo teda způsobil tu současnou tu migraci? Arabské jaro a barevné revoluce, to je rozvrácena Arábie od Středozemního moře až po Pakistán i severní Afrika. Kdo to financuje? Kdo to organizuje? Kdo kupuje čluny? Kdo kupuje lodě? Je to jeden velký kšeft. A proč? Humanita? No, v žádném případě. Podívejme se na vývoj a demokratické složení obyvatel Francie, Německa, Británie, Itálie a volební výsledky tamtéž. 10% jejich obyvatel je již barevných a volí jednotně jen své lidi. To, co řekne imám, tak to prostě je svatý. Výsledek voleb je pak jasný. Nepotřebují stvořit mix poslušných obyvatel, je to otázník. Nic se neděje jen tak. Je to pátá kolona v každém státě. Rakušanovo tvrzení, že vyjednal pro... Teď se vracím právě k té Istanbulské smlouvě. Ano. Rakušanovo tvrzení, že vyjednal pro ČSR výjimku z relokace imigrantů ze západní Evropy, vyvrátil polský ministr pro záležitosti Evropské unie Šimon Šinkovský, když oznámil, Češi bohužel do deklarace vložili pouze jednostranné výkladové prohlášení, které nemá žádný právní význam. Češi tak bohužel plně přijali smlouvu o mechanismu relokace imigrantů s minimem 30 000 imigrantů ročně. Podle Bruselu jejich deklarace o započtení ukrajinských uprchlíků nemá žádný právní závazný význam. Čili budeme muset navíc sem pustit imigraci s minimem 30 000 ročně. Ale tam je problém. Protože tam v té istanbulské smlouvě se taky, nebo v této smlouvě se píše, že se bude muset ulehčovat těm zemím, kde mají přebytek. To znamená, že ti, kteří něco umějí, ty migranti, ano. A ti, kteří se chtějí trošičku jako přizpůsobit, tak ti si tam nechají. A pak tam budou ti, kteří dělají jenom border, kteří nechtějí dělat, a ty nám sem budou posílat. A když si ho nevememe takového migranta, tak za něj zaplatíme 20 000 euro. Ano, za kus každej, ano. Ale to není jenom jednou pro vždy. On, když se bude chtít přijít drog na to, no tak mu ho to zaplatíme no, znova. No jasně, ano. No. Takže já tady mám ještě takovou poznámečku, historka s americkým generálem, a musím říct, že s ním s touto historkou naprosto nesouhlasím. Ano, musím to velice zdůraznit, ale je zajímavá. Kde si se bouřili v nějaký kolonii americký místní a on je nechal pochytat, postavit ke zdi a 99 jich nechal zastřelit a jednoho pustil na zpátek a od té doby byl pokoj. Ano. Takže... To není jenom pro zajímavost. To není nic novýho. Tohle to už udělal Boleslav Ukrutný první. Aha. Když tam zavolal stařešiny ve Boleslavy dnešní a chtěl, aby mu postavili hrad podle vzoru Romána, to znamená románského, římského, na
kamenný a na Valtu. A oni mu řekli, bylo jich pět těch stařešinů, těch rodů, že to neumí, že mu postaví tak, jak to znají, s těma valama, palisádama a tak, tak on je nechal postavit vedle sebe a jednou ranou čtyřem usek hlavu. A tomu pátýmu řekl, ještě tvrdíš, že neumíte postavit podle římského vzoru kamenný hrad? A ten kamenný hrad stál. Jo, jasně. Tak, mám tady taky další... Taky neříkám, že s tím souhlasím. Ano, nesouhlasíme, jistě, tak, že... Takže dalším tématem je zadlužení a zadlužování státu a států. Zadlužování státu, je to nutnost nebo účelovost? V předchozím textu jsem se zmiňoval o významu Marshallova plánu. Šlo sice o pomoc rozbitému a vybombardovanému Německu, aby se vzpamatovalo z války a nedopadlo jako ve 30. letech, ale zároveň o chytré majetkové zaháčkování do jeho hospodářství. Aniž se o tom mluví, řada německých firem má od té doby americké vlastníky, byť formou akcií, akciových společností. V podstatě stejnou úlohu dnes hraje Evropská centrální banka se svými půjčkami, které ráda rozdává. Jak je to s dluhy a jejich splácením, pocítila řada našich občanů v současné době. Finančnímu vazalství a následně i hospodářskému vazalství tak mohou podlehnout i státy, nejenom občané. V poslední době tím prošlo Řecko a vzpomínám marně na příklad Pirea, což je řecký největší přístav, které bylo pro pachtováno nebo bylo vyňato z pravomoci řecké vlády. De facto prodáno Číňanům. Prodáno. A komu? Číňanům. Číňanům, aha, to jsem nevěděl. Vím, že to bylo. Ano. Čili tento princip v podstatě oni budou uplatňovat dál. Částečně i Itálie, v poslední době tím prošlo Řecko a částečně i Itálie. Takže nebudu tady uvádět nejzadluženější země Řecko, Itálie, Belgie, přes 100% všichni. Evropská centrální banka a Evropská komise si tímto státy kupuje. Je snaha, abychom se i my zadlužili přes euro u Evropské centrální banky a utáhli si smyčku kolem krku, byť Evropská centrální banka řeší kvůli dluhům těžké dilema. Bojovat s inflací nebo zachránit eurozónu. My máme štěstí, že máme korunu a plnit kritéria pro přechod na euro ještě dlouho nebudeme. Znám ale zadlužení našeho státu vnitřní, které v současné době činí kolem téměř 3 biliony korun a blíží se 50% hrubému domácímu produktu, výše toho. A v posledních 4 letech se zdvojnásobilo. Za Babiše v roce 2019 bylo kolem 1600 miliard a dokonce po 2 roky za Babiše pár miliard ubylo, se ušetřilo. Ano. Měl já jsem to tady měl v jednom pořadu jsem to tady ano, toto měl. Měl přebytkové pořady, rozpočty, přišel covid, no a ano, samozřejmě... Takže jsou tu dvě cesty, jak z toho srabu. Buď to zvýšit podstatnou měrou úrokovou míru centrální banky, anebo nepůjčovat a v podstatě omezit dotace, ale i investice. Z toho má Evropská centrální banka strach. Obě hrozí krachem. A vytváří se teda společný dluh u Evropské centrální banky, ale jo, pokud vím, vlezli jsme do této pasti 10 miliardami eur jako půjčkou Ukrajině jištěnou českým státem. Čili my si půjčujeme, někomu darujeme a jistíme to vlastními prostředky, vlastním státem. My jistíme to daněmi našich lidí. Poplatníků, jasně. Poplatníků daňových, protože ničím jiným stát nemůže rušit. Tak a teďka to tady mám, to, co jsi nakousl. A ještě jeden fakt. Každý rok přispíváme do unijní kasy, do Bruselu, 1% hrubého domácího produktu České republiky. Je to všeobecně platné, tohleto. A to je cirka 50 až 60 miliard korun. O tom se ale
O tom, kolik nám přispěje EU na různé akce a o tom se bohatě referuje, ale že si to mírných stěrných přeplácíme, o tom ani slovo. Mám skutečně příklady z mého působení, kde jsem připravoval Brandýse dotační akce. Dotační akce. Takže skutečnost je taková, že v podstatě má to vlastní pravidla, vy musíte najmout firmu, která zpracuje investiční záměr, vy si musíte v podstatě vyjednat půjčku u banky, kterou vám doporučej. Ano. Překlenovací. Vy si to musíte, když je to schválené jako takové, jako dotace pro z Evropské unie na tu akci, tak celé si to pofinancujete nejdřív, a pak vám něco když dají, budete hodný, když budete hodný, tak vám 50-60% z toho 70% podle toho, jak uznají za vhodné, tak vám dají nazpátek. Ale přitom moje zkušenost je taková, že celý tento špás stojí o 25% víc, tak, než kdyby se to dělalo za vlastní peníze. A ještě vás držejí pod krkem. Je to naprostá pravda, máme stejnou zkušenost, no. Jsme tam působili oba dva, to Brandýs se Boleslavi. Tak řeknu jenom příklad. Evropská dotace na Tarasovou zeď zabrání platu sesuvu, tak jsem se bavil s majitelem brandýské firmy, který nabízel brandýskému úřadu městskému, že to udělá tu Tarasovou zeď zhruba za 5 milionů korun. Sakum prásk se ziskem. To se nesmělo, protože tam bylo to jako formou dotace, takže to nakonec získala úplně jiná firma a brandýský rozpočet to stálo 12 miliard korun, přitom dostali 40% z toho zpátky, takže skoro dvakrát tolik, než by to dělalo tak bez dotace. A protože je to v podstatě financovaný na úvěr, tak vyplatíte bance prostě ještě úroky. A účelový. Všechno účel tohleto, jo. Evropská unie formou dotací zavedla jako normu korupce. Ano. Takže Brusel jako pračka na peníze, tohleto, jo. A ještě jeden fakt. To už tady bylo. Takže zde si půjčím k tomuto bodu ještě slova Jiřího Kobzy a jehož cituji. V rozporu se základními smlouvami Evropské unie se tak vytvářejí společné unijní dluhopisy a vzniká dluhová unie, kdy jako stát ručíme za závazky a dluhy nyní obdarovaných států, říká Jiří Kobza k chystanému unijnímu fondu obnovy, který prosazují Němci. A pokračuje. Navíc podle něj potichu dochází ke změnám rozsahem srovnáním třeba s Lisabonskou smlouvou, kterou taky upravují. Ještě nezapomínejme, že na ty půjčky je třeba, že na ty půjčky třeba Ukrajině se bude muset náš stát zadlužit a půjčit si prostředky. Určitě budou všichni správně nadšení, že smějí pomoci zahraničním bankám a jejich majitelům a orgánům, které budou tyto finance přerozdělovat dál a bohatnou na našich dluzích. A nechat si přitom nadávat xenofobů a čecháčků, kteří nevyznávají ty správné evropské hodnoty. Zkušený diplomat hovoří o tom, že za pár desítek let budou muset naše děti všechny tyto peníze splácet. A moje poznámka, nebudou. O to splácení Evropské unii vůbec nejde, protože jim jde o vyvlastnění našeho majetku. O to jim jde. Viz Řecko, to je také celý reset. Vše bude na pronájmu, pokud budete hodní. Tak a zároveň i já bych si dovolil tohleto ještě dokončit, Láďo, jo? Protože mám už tady, jak myslíš? No dokončí to, ale já mám rád, když se dodržuje čas, ale dokončí to. Tak dokončím, tak tadyhle vynechám něco.
A na závěr této moje obvyklé heslo je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie. Ta je postavena na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností. Let lives Czechzit. Tak, vážení přátelé, to byl Karel Janko. A vy můžete k tomu, co tady přednášel, psát na telefon 731 727 756 nebo i ve 9 volat. A my si teď dáme 4 hodinky přestávku a ve 9 se zase uslyšíme. Máme po přestávce. Ještě jednou tady vítám Karla Janka. Karle, ahoj. Ano, děkuji. A podíváme se na dotazy. Dotazy žádné nejsou, takže budeme pokračovat k jednotlivým bodům takový rozpravě, jo? Ano, tak protože si to vem. Já tady můžu ještě mám tady kousek, který jsem nedočetl, tak. Respektive který mám tady vypíchnutý zvlášť ještě k tomu. A to je otázka právě toho, co s námi zamýšlejí nebo chtějí udělat, že jo? To je ten reset, kdy prostě, jak jsem říkal, potřebují něco, nějaký nástroje, kterým by řídili tu společnost a nedostávala se do krize. Do krize se dostává proto, protože ty zdroje nejsou a způsobuje jim to nesmírný potíže, protože jednak by přišli o kejhák, jednak by přišli o peníze, jednak by prostě byli na vedlejší koleji a neprezentovali by a vzniklo by to, co chtějí v podstatě ty zisky a tu moc, kterou by rádi ukořistili jako světovládu. Takže já ještě tady přednesu to, co jsem nedočet prvé. Závěrem si půjčuji určitou anonymní větu jednu, která zní, pokud půjde o to, takto dál, z euroatlantické civilizace se postupně stane nekonkurenceschopný skanzen, kam se budou jezdit studenti dívat na kdysi hrdé Evropany, jak ve vleku vojensko-průmyslových a farmaceuticko-ropných komplexů stále klopotně a čím dál usilovněji bojují tu s komunismem, tu s uhlíkovou stopou, tu s genderovými problémy, tu s politickou korektností a jsou z té vlastní důležitosti celý zmagoření. A poučení studenti se budou rádi vracet do stále vzdělanějších zemí, kdysi třetího světa, které se bude zabývat skutečnými důležitými otázky lidské existence. Evropa bude na kolenou a tomu musíme zabránit. To je prostě náš úkol do budoucna před tím, než skutečně ovládne nás ten velký reset. Tak na tohle téma si můžeme popovídat. Je tady spousta lidí, kteří i se hlásí k vlastencům, například Jindřich Reichl, který tvrdí, že ve svém programu nemá bod vystoupení z Evropské unie a z NATO, s tím, že si nedokáže představit, že by Česká republika mohla existovat bez těchto dvou organizací. A já si pamatuju, když Babiš vyhrál volby a chtěl dělat koalici s SPD, tehdy už jí byli vyjednaný, už dokonce se tam personální otázky řešily, tak dostal najednou telefonát od Merkelové s tím, že mu to zakázala, a musel jít s nenáviděnou sociální demokracií. A tehdy, před těmi volbami, měl nějaké jednání s těmi Merkelovou a on tam jasně řekl, Česká republika do evropských struktur, všech evropských struktur a dalších struktur, platí 800 miliard až bilion korun ročně. To odchází každý rok z republiky. 400 miliard jsou to korporace, které u nás nezdanějí dividendy.
platíme 1% HDP do Evropské unie, platíme 2%, teďka budeme to odsouhlasila vláda, už 2% na vojenství, to znamená do NATO. Jo, 2%. Mimochodem je navrženo kolem 150 miliard. Ano. Původně z 50 miliard prosadila ta jedna, že jo, ta Černochová. No ne, já jsem chtěl ještě i trošku titulovat jinak. Prosadila ministryně války. Ministryně války 150 miliard, že to nevím, jestli to chce skutečně prosadit ty F-35ky. No, zatím to je na ty BTVčka. Ale je to v jednání tohleto a bere se to jako fakt, že ty F-35ky budeme brát, i když všichni vojenští odborníci říkají, že nám jsou na nic, že jsou pro české účely lepší ty Gripeny. Gripeny, no jistě. No. Tyhle ty tech 14 bychom dostali zadarmo, že ještě navíc. Ještě navíc, ano. Oni nám nabídli ty Švédové velmi dobrý, ano, velmi dobrý, dobrý nabídku, jo. A naši na to nereagovali, protože oni nesmějí. Jo, to je hrozný tohleto. To se je vazalství na druhou. Musím si uvědomit, že my jsme dvojitá kolonie. No. My jsme kolonie německá, to znamená ekonomický, protože maximální, nebo ne maximální, ale skoro 80% naší výroby je napojeno na německý trh. Ano, ano. A to je jedna kolonie ekonomická. A všechna naše vláda poslouchá, tato vláda poslouchá příkazy jak z americké ambasády, tak z Berlína. Jo, takže takhle. Ale já se chci bavit, Karle, o tom, proto jsem začal o těch penězích, co kdybychom z té Evropské unie vystoupili. Tak oni tvrdí, ti lidi, kteří říkají, že to nejde, že bychom byli totálně odříznuti od všeho a že bychom tady měli hrozný hlad a hladomor a Somálsko pomalu. Pokud by se změnil názor politické reprezentace, to je moje otázka. Ano, ano, ano. A začala by se normální vztahy s východními trhy, kde máme velký trh Rusko, ohromný trh Čína, ještě větší trh Indie, Malajzie, tak mi nikdo nemůže tvrdit, a ty jsi ekonom, že bychom my tady chcípali hlady, kdybychom mohli svobodně obchodovat s těmito velkými trhy. Musela by se změnit politická reprezentace. Pochopitelně, ale asi takhle. Bohužel uvedu několik čísel, prostě, který musím, nebo prostě mě to nutí k tomu, abych to argumentoval číslama. Takže asi takhle. Za prvé, čísla jsou z roku 2019, protože další statistické údaje, které říká, nebo které bych řekl, tak jsou nabouraný covidem. To prostě ta ekonomie šla úplně do háje a nemá cenu se zabývat prostě na něčím, co je deformovaný, totálně deformovaný prostě těma opatřeníma, finančníma opatřeníma, které se přijaly v průběhu těch covidových let. Takže asi takhle. Měli jsme před tím rokem 2000 jsme měli hrubý domácí produkt kolem 5 bilionů korun ročně 5 bilionů korun. Z toho 3,8 bilionů se vyvezlo a 3,4 bilionů se dovezlo. Čili my jsme byli v plusu exportně. Saldo bylo plusový 400 miliard, že jo. Takže tak by se tolik nevyváželo a zůstalo tohleto doma, že to za prvé. Za druhý, já bych vystoupil z Evropské unie jako takový, čili popřít Lisabon, to je to největší zlo, který tady je, a v podstatě bych ponechal do značné míry schengenské dohody. A ta ekonomika, pokud do toho nesáhne politika,
tak ta by převálcovala v podstatě tu nenávist k tomu, nebo tu, jo, zachovat ty hospodářské vztahy, ale jenom ty, které nám vyhovují. Prostě nenechat se vydírat. Ale Schengen je nedílnou součástí Evropské unie. Ale existuje tady EFTA. Norsko, jasně. EFTA. No, Švýcarsko. EFTA je stejný jako Schengen, co se týče volného, bezcelního styku zboží, tak, kapitálu. Takže proto říkám, tohleto akceptovat, ano. Vystoupit EFTA, politicky vystoupit, čili to odstupu Lisabonem. Ano. Lisabon, že jo? Protože to je jedovatá zmije. No, když vystoupila Británie, což je teda jinak jiný ohromný, jinak velký trh, tak jsem zaznamenal ty reakce i našich ministrů, ale i evropských, že Británie půjde do ekonomického kolapsu, vůbec a já nevím, co ještě. No. Klesla libra ze začátku. Ano. Klesla libra o 40%, což je hrozný. Ale za dva měsíce ta libra se vyrovnala zpátky a nakonec posílila, neskutečně obnovily se v podstatě ty hospodářské vztahy narušený politikou. Ano. Čili ty se obnovily. Takže to doporučení, které by bylo akceptovat vazby hospodářské, jestli mají podniky mezi sebou prostě vazby se západníma státama, tak je akceptovat a popřípadě rozvíjet další možnost na vývozu na východ nebo export, že jo, do těch dalších zemí. Ale jenom export, import. No jistě. Obchod. Jistě. No, tady mám od Jirky z Pardubic zajímavou SMS-ku, tak si je poslouchej. Mm. Dobrý večer, pozorně a rád poslouchám výborného hosta, ale dovolím si poopravit výši dluhu České republiky. Včera Novinky s odvoláním na ČTK vydalo zprávu, že v prvním čtvrtletí letošního roku dluh klesl na 4,388 bilionu korun. Tedy 4,388 bilionu korun. Počkej, to ne. No. Což je 62,9% HDP. Je to obludné. Ano. A to, pokud se v těch vládnoucích šmejdů, co chtějí na dluh stíhačky a další a černou díru Bandelistán, dál obdarovávat taky z půjčeného, tak to ještě o bilion naroste. To znamená, že to by bylo 5,5 bilionu. Tak jak se jmenuje ten pán? Co to? Jirka z Pardubic. Jirka. Tak vážený Jiří z Pardubic, já toto číslo, které jsem uváděl, je skutečně z toho, z médií tohleto, kde to vysvětlovala to i Schillerová a dělalo to skutečně 3 biliony korun. Já teda nevím, jaká částka tohleto, jestli to je veřejný dluh, státní dluh. Já mluvil o státním dluhu, ale veřejný dluh může být vyšší ještě. A pravděpodobně se o to jedná, že to je složená částka něčím. Já vím o 3 bilionech, ano, o tom prostě... Jestli tohle to mi připomíná, že to je včetně vnitřního dluhu. Ano, ano, ano. To znamená zadlužení obcí, no, měst. No, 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 to je ten veřejný dluh, no, tohle, to no, se tomu říká. Jasně. Takže je to možné tohleto, jo, že se k tomu připočetlo k této částce ještě ten veřejný dluh a pak to může tvořit tuto částku. Protože, jak víme dobře, tak já znám velmi málo obcí, které nejsou zadlužené. No. Jednu z těch obcí máme tady vedle. Jo. Velká Dobrá, která tam má v čele skvělýho místostarostu, který to tam v podstatě jako místostarosta je tam hlavní postavou. A ty opravdu hospodaří tak, že jsou v plusu a nejsou zadlužení. Ale například Brandeis Stará Boleslav, jo, je zadlužený hrozně moc. Jo. Čili tohle to je ten vnitřní dluh. To je pro vysvětlení jenom toho, že tohle to pravděpodobně vzal to číslo z toho
vnitřního dluhu. Tak tady paní se ptá, posluchačka z Moravy, jaký je tedy k dnešnímu dní celkový dluh naší země? To bude 4,3. Čili 3 plus 1,3. Ano. Ano. Čili to už je napováženou, protože 4,4 bilionu korun. A to je těch 60% a tohle to se počítá jako hranice, kdy se stát dostává do kolapsu. Tak 60%. Oni tady mi to Jirka Spardovic upřesňuje. Oni píší, že to je zahraniční dluh. Mm-hmm. Tak to je zahraniční, tak ten je tedy mnohem vyšší. Dobře, ale to píší na těch novinkách. Tak, ale tady je potřeba, jednou jsem to tady také měl, že je státní dluh. To jsou ty 3 biliony. Dále se k tomu připočítává obce a ty obce ty jedou podle jiného režimu s tím dluhem. Ty se splácejí a bohužel ty čísla, která jsem tady uváděl, já už jsem se tím jednou zabýval tímhletím, jo? Také obce jsou zadlužené. No to jo, ale pan Jirka píše, že tam psali na těch novinkách, no, že ty 4,388 miliard, 4 biliony. Že je veřejný dluh. Že to je zahraniční státní dluh. Ano, ale to je nedobře, jako nestandardně definované. Prostě zahraniční dluh je jak státu, tak obcí. Protože si to počujou. Ano, ale ty obce to doposud velmi dobře spláceli. Jo? Zatím ano. Jsou tam některé obce, které zkrachovaly. V podstatě se jedná o to, aspoň tak já tomu rozumím, ale zeptám se tě, ty jsi ekonom. Ty obce si půjčují peníze, to je ten vnitřní dluh, ty obce si půjčují peníze od státu. Ale ten stát, aby na ty peníze, které jim rozpočtu dává, jsou tak přímo, si musí půjčit. Ty jsou přímo vázaný ven na banky. My jsme žádali jako město Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, tak jsme žádali o úvěr Českou národní banku. No. A dostali. Ano. Ale zároveň můžou z Evropské centrální banky dostat úvěr přímo. No to jsme nedostali, no. Ale ta Evropská národní banka je zadlužená zase u té Evropské banky. No jistě, takže... ale já jsem to, tohleto jsem tady jednou už řešil, jo. Z paměti to teďka nevím prostě. Zkrátka dobře pro otázku ty paní. Právě, že ten veřejný dluh je vyšší než ten státní dluh. No a to ještě k tomu se musí počítat jedna věc. A to je, k tomu dluhu se počítá i zadlužení občanů. Tohle to v těchto číslech není, ale vím, že zadlužení občanů bylo kolem 2 bilionů, ale zároveň 3 biliony bylo na úsporách. Ano. Vím, jo. O tom, že to jsem mluvil o tom tady i pan Vladimír Štěpán, no. Že hrozně moc tyhle tomu Stanjurovi právě vadí ty 3 biliony korun úspor. Ano. A že my, který máme Češi, kteří máme oproti západní Evropě směšně nízké mzdy, tak máme jeden z nejvyšších spořících účtů. Ale vemem si tady sluchátka. Tak. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan Zasadzka, zdravím pana Kapala a dech beroucího pana Karla Janka. Děkuji. Chtěl bych mu poděkovat za perfektní osvětu a všechno a škoda, že nebyl na srazu z Svobodného rádia a chtěl jsem se zeptat na otázku, proč ta zločinecká fašistická vláda Grázlu se aspoň nepokouší, nikde neznamem, aspoň se proinvestovat z toho úpadku, že aby se aspoň proinvestovali třeba z dálnice a tak, že nikde nečtu, že by něco měli v plánu, jaké byty, cesty a tak dále. Protože jim to vůbec nejde. Děkuji za pořád a budu poslouchat, tak jste skvělý a doufám, že budete častěji chodit. A mějte se nejkrásně, dobrou noc. Dobrou noc. Budu poslouchat. Naschle. Tak pokud tam nemáme nic, tak já se podívám hned jenom.
A když tak by si se mohl rozhovořit, máme tady další dotaz. Ta skladba je rozepsaná v té zprávě, není do nás, snad i posluchačem stává za to, odteď to máte v hladním mailu. Jenomže já, když tady vysílám s hostem ze studia, tak ten mail nemůžu otevřít. Kdybych otevřel mail na vysílacím počítači, tak si zruším vysílání. Jo. Takže já tady mám vedle počítač, ale když tady je host, tak ten tam má mikrofon a já ho nemůžu otevřít. Jo, tak bohužel. A bude to tak, jak jsme tady nakonec uzavřeli, že to je veřejný dluh, který je prostě vyšší než ten státní. Tak máme tady další telefonát. Aha. Dobrý večer. Slyšíme se? Ano, dobrý večer. Tady je Jana z Nejtku, zdravím pana hosta. Udělal jste mi radost, že jste ho už pozval, pane kapele. Vás zdravím taky a mám dotaz. V tom smyslu, jak dlouho ještě může trvat prostě to údobí, než bude definitivní konec toho zadlužování. Mám na mysli to zadlužování. Děkuji, budu poslouchat. Hezký večer. Obáváme se, že to hned tak neskončí. To bude pokračovat, i to je účel. Prosím vás pěkně, na všechny otázky se nabádám k tomu, abyste si řekli, není to účel. Cokoliv řeknete, cokoliv se ptáte, člověk si řekne, to jsou volové, jo. To snad není možný, že to takhle myslej. Nedovedu pochopit, že se stalo to a to. Ne. Ptejte se, není to účel. Všechno, prostě i to zadlužování je účel. I ta elektrodebilita je účel. I to, že budou sankcionovaný obyvatel nebo majitelé domů, který nebudou zateplený, je účel. Protože přesně to, co se stalo s tím Pyrém, tím řeckým přístavem, jak jinak se dobrat tomu majetku, než ho konfiskovat. A konfiskovat ho musíte mít možnost nějakým zákonným způsobem, vy neplníte to a to. Tak a finančně udělají takové opatření, že ty lidi to nebudou schopni poplatit, ano, tak se jim to sebere. Vždyť v podstatě oni se potřebují dostat k tomu, že já nevím, kolik 90% v Anglii je nájemních bytů. Ano, Česká republika je naprosto výjimečná, ano, v Evropské unii, protože my tady ze všech evropských zemí máme největší počet soukromých domů a nemovitostí v soukromém vlastnictví. Čili tak si představte. To je hrozně irituje. No, takže si představte to, že prostě bude tady půjčovna automobilu, vy si zadáte automobil, prostě buď to bude za cenu, která, aby jich tolik automobil nebylo tolik, bude za cenu, kterou nebudete schopni platit, no tak prostě budete jezdit na kole nebo autobusem, že jo. To je lehké, protože kdo bude mít 3/4 milionu na elektromobil? Pár lidí. To je víc. Dobře, říkám ty nejlidovější. No, ale jinak jo. To stojí okolo 0,5 milionu. No jasně. Jinak jak pro Bohdana, tak pro paní Janu, Karel Janko tady nebyl ani na srazu, protože ho v pondělí pustili z nemocnice. No, a tak s politováním konstatuji tohleto, že jsem se marod dost dlouho, takže jsme se nemohli, já ho zval, ale nešlo to. Takže jakmile to šlo, takže Karel Janko v pondělí byl spuštěn z nemocnice a neděli. A dneska už je tady. Takže není to, že bychom se spolu nebavili a že bych ho nezval, ale nešlo to. Přátelé, já vždycky si naschromáždím témata, ty témata zpracuju, pochopitelně, aby byla zajímavá témata k tomu, tak jak jsem to dělal v minulosti, že? A takže teďka jsem přednesl to, co téma, který prostě nás pálej, který prostě jsou ožehavá, který vadí lidem ten stávající stav a no přišel jsem a přednesl, co jsem měl na srdci. Tak tady máme SMSku. Ano. Dobrý večer, Vladimíre i pane Janko.
Kýrkovi z Pardubic. Veřejný dluh je složen ze státního dluhu, dluhu vlády a všech veřejných institucí vůči domácím a zahraničním subjektům. Státní dluh ke konci dubna činí 2 bilion 895 miliard korun. Pardon, právě toto nejčerstvější číslo s předevčírem, to bylo ty 3 biliony. 3 biliony, tak si to vyrostlo z těch 2895 na 3 ano. biliony. Tak jak se pohybuje. Děkuju, Maruško. No. Takže to bylo předevčerejška to číslo. Tak jinak se vrátíme teďka k těm bytům, jo? K těm domům, jak se to dělá. Oni chtějí, co říkáš na to, že oni chtějí v podstatě každý ten dům osadit těmi oštítkovat. Energeticky. A to znamená, že naprostá většina starších domů není schopná vyhovět ty normy. No jistě. To je ten Green Deal tohleto, to je ten důsledek ano. toho, který, do kterého to plyne. Čili dům buď to na zbourání a přestěhují se do nájemního, anebo si udělají takový... Ano. Zapachatel nám ho nech, my si ho zrekonstruujeme Ale může to dospět tak daleko, že nemáte štítek, dostanete pokutu. A oni to nakonec dostanou za korunu. No přesně tak, dostanou to zadarmo, ano. Čili to je to nebezpečí, celý nebezpečí, jedno z těch opatření toho resetu. Já jsem četl, Karle, to se zase ptám, co ty na to říkáš, já jsem četl, že jakmile se tohle zavede, zatím se to uvažuje, zatím se to ještě neudělalo, ale udělá se to. Ne, to byla první bublina, která se pustila. Ale udělá se to. Takže... Pokud nezasáhneme. Pokud se něco nezmění. No. Že ti lidé zpočátku, kteří nebudou mít domy oštítkované, to znamená, nebudou splňovat ty normy, tak nebudou moci ten dům prodat ani pronajmout. No. To znamená, že oni je fakticky budou nutit, aby ten dům byl schovaný někde stranou u toho původního majitele, většího staršího člověka, no, a nebude se smět ani dědit. Jo, ano, je tohle to. Ani nebude mít to. Takže jakmile ty lidi starší, kteří si postavili třeba před 60 lety, jo, dneska jim je přes 80, jakmile umřou, tak se to nesmí dědit, nesmí se to prodat, nesmí se to pronajímat, zkrátka jim seberou to oni. To je v podstatě účel zase. Tak. Ano. Takže, ale měli jsme se ptát, není to tak, Vladimíre, tak jsme se měli ptát, není to tak. Není to tak. Další SMSka. Dobrý večer, pánové, jak všichni víme, USA vydělalo na obou světových válkách. Směřuje Evropu k třetí. Prosperita, krize, válka. To astronomické zadlužení lze kompenzovat jedině tímto způsobem. Tam to směřuje. Rád bych se mýlil. Jaký je váš názor? Děkuji, Jiří L. Ano. Pane Jiří, pardon, Jiří, na mě slovo. Máte pravdu. Já ještě, jestli se pamatujete, tak před lety, dokud ještě žil pan Joe Doležal ze Spojených států, už je bohužel delší dobu po smrti, tak my jsme měli pořady dva, kde jsme se bavili o firmách, které vydělali na první světové a druhé světové válce. A byly to především ve obou případech americké firmy. V mnoha případech, například u firmy United Carbide, ta firma vydělala šílené peníze na první i na druhé válce. Jo? Takže samozřejmě proto to k tomu směřuje. Karle? Co k tomu? Ano, je to pravda tohleto a já to ještě doplním o to. První světová válka byla první zákopovou válkou vlastně na světě. Že jo? Předtím to byly ty, kde se střetly vojska, 3 dny se mlátili a šli prostě. A v této první světové válce to byla poziční válka zákopová, kde scházeli tím pádem ty pracovníci a hlavně ty zemědělci, protože tehdy bylo v tom zemědělství podstatně víc pracovníků než dnešní 3%, takže to byla polovina třeba obyvatelstva, která se živila v zemědělství, protože ta produktivita nebyla tak vysoká. No, nebyly stroje taky. Nebyly stroje, čili scházeli a
Američani dodávali v první světové válce především potraviny, boby, že? A další prostě potraviny na to, která scházela, protože zemědělství pracovali už jenom ženy, že, doma. Takže ta vydělala Amerika na první světové válce dodávkou potravin. Ve druhé i dodávkou střeliva. A víc těch potravin, jo. A ve druhé světové válce to se obrátilo, to už přece jenom to zemědělství bylo nějakým způsobem podchycené díky té první světové válce a oni dodávali zbraně a dodávali je jak Anglii, jak na západní frontu, tak částečně i Rusům, že jo. Rusové to platili zlatem. Oni to dodávali i Němcům. I Němcům nejdřív, ano. Ano. A přes Švýcarsko, že jo, to šlo. Němcům zakázali výnosem prezident Roosevelt dodávat těsně před operací Overlord, takže paradoxně mnoho lidí s kulometnou palbou z toho atlantského valu, který dobývali americká armáda, nebo kanadsko-americko-anglická armáda, tak mnoho těch vojáků padlo americkými kulkami. Jo, to je paradox. Dopovím to, takže za té druhé světové války Rusové to platili ty dodávky zlatem, že? A dokonce nějakým zabaveným. A Angličani to spláceli 50 let a účtovali to i naši vybavení vojáků, našich československých vojáků, tak to platili Angličani. Angličanům a Angličani spláceli Američanům tohleto. No, to byla půjčka a pronájem. Ano, půjčka a pronájem. Československo. 50 let to bylo a bylo to 3 biliony liber, myslím, že to bylo. To nevím. No, i toto, nevím. Myslím toto číslo. Ale vím o tom, že když se chýlilo ke druhé světové válce, tak Československo prvorepublikové mělo veliký zlatý poklad a rozdělilo ho na tři části. Část odvezlo do Velké Británie, část do Spojených států. A Švýcarsko. A tam neměli člověče. Ale vím, že Británie a Spojené státy a část nestačili a to nám Němci sebrali tady. Mm-hmm. Ale když se po válce mělo dělat vyúčtování, tak Američani si nechali velkou část našeho zlatého pokladu proto, protože tady došlo k 48. roce ke znárodnění a oni tady měli majetky, kterými se museli vyplatit americkým akcionářům a Británii jsme museli zaplatit šílené peníze za exilovou vládu a za vojáky bojujících proti nacistům, proti Němcům v britských službách, to znamená jak námořnictvo, tedy tam byli taky naši námořníci, tam sloužili pár, jich tam bylo, letectvo i pozemní síly. Všechno to, co tam oni jim dali, tak jsme museli zaplatit, včetně střeliva. Ano, a kaníček do bot. A kaníček a zubní kartáč. Jo. Já bych upozornil na to, že před nějakou dobou, třeba měsíc, dva měsíce, jsem viděl na CS historii. Ano, taky na to občas koukám. A byl to velmi dobrý pořad, Motla, myslím, to bylo. A právě o tom československém zlatu se tam má to zmapované prostě dobře zmapované prostě o to, jak nám okradl kde kdo. Ano, já jsem tu knížku jeho čet. O tom, jo, kde je československé zlato. No, to je druhá kapitola této, to se mluví o té o té druhosvětové válce historie, jo, ale ona ještě existuje z roku 99 zločince Tošovskýho, který by odprodal 650 tun zlata po 300... V době nejnižší ceny. Ano, ano. To prostě... To je zločinec, ano. No, já jsem spočítal 99, 2009 nebo 2012, teďka to je nepodstatné, kdy to stouplo. V podstatě teďka ze 300 korun je 1800 korun. Za gram. Ano, za trojskou unci. Ne, za gram. V tom případě bych musel za dolary. Takže tohle to je za gram. No je to zoufalé. Přepočítal se... Pochopitelně, přepočítávat se to musí přes trojský unce a dolarový ty. Ano.
hodnoty. Jinak ceny. Pojďme do současnosti, pojďme do toho problému Evropské unie a setrvání nebo vystoupení z Evropské unie. Jo. Ti lidé, kteří tvrdí, že bychom tady měli to Somálsko, tak, a to byl i můj argument, tak si neuvědomují nebo nechtějí uvědomovat, že pokud zůstaneme v Evropské unii, tak se možná ještě my, naše generace, dožijeme toho, že Česká republika jako stát naprosto skončí a bude rozpuštěná jako gubernie v evropských státech spojených. A nebo 17. stát Německa. Že? No to ani ne, já bych toho se nebojím, jako 17. Jo. stát Německa. Ale oni chtějí udělat ty Spojené státy evropský. Ano, ano. A tahle ta vláda to má v programu, že to bude urychlovat. Zeptám se tě jinak. Paní Pekarová řekla kdysi, ta paní teda to je opravdu chodící. Ale všechny tyhle ty tři čůzy. No, je to. Tak představ si, že ona řekla, že oni se budou snažit přijmout euro ještě do konce tohoto jejich volebního období s tím, že vědí, že nesplňuje všechna kritéria, ale že si chtějí vyjednat výjimku. No, tak... To by byl konec. Bohužel prostě to právě zaplať pámu, že jsme mohli s tou korunou hejbat, no. Jo, že jsme nemuseli přijmout prostě všechny ty opatření, který nese to euro, že jo. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžu hned, jo? Ano, povídejte. Tak dobrý večer vám, pánové, i posluchačům, tady Michal. Jak jste teďka zmiňoval to Somálsko, že by tady nastalo, pokud vystoupíme z Evropské unie, tak to není jisté, ale pokud budeme v Evropské unii, tak tady nastane celá unie. Hezky řečeno. A pak bych ještě měl takový apel na hloupé konzumní ojrovce kolonie Čechia, protože pořád pozoruju okolo, že nic, všichni v pohodě, plánují dovolený, blbosti, vůbec se nezajímají. Naše tempo zadlužování je 1,84 miliardy každý den. Strašně. Ty peníze, zahraniční věřitele jednoho dne přijdou a ty peníze už nejsou v téhle kolonii u nikoho jiného, než u jejich tupých, hloupých obyvatel, kteří se o nic nezajímají, protože politika se jich přece netýká. A státní dluh přece není soukromý dluh, za mnou přijít nemohou. Tak mohou, protože oni si pro ty prachy přijdou a bude jim úplně jedno, kdo je má, prostě vysajou. A jakým způsobem se k ním dostanou? No samozřejmě. No. Takže já už to přestávám chápat, prostě tady ten naprosto bohorovný klid všeho kolo, vůbec nezajímá nějaký státní peníze, to přece je něco jiného. Prostě to je už debilita. Jo? Ty malí děti, debilita. Na škole. Oni si totiž ty lidi neuvědomují, pane Michale, že no. mají třeba našetřený peníze nějaké na něco, chtějí si koupit nebo jenom je chtějí mít a že se taky může dočkat doby, kdy najednou zjistí, že ty peníze se k ním nedostanou a že jim budou zkonfiskovány. Zablokovaný a v podstatě zkonfiskovaný. Ano. No samozřejmě, jako jak říkám, to budou, tenhle dluh se bude sanovat soukromými majetky hloupých obyvatel této kolonie. Protože nikdo jiný už tady žádný peníze nemá. Státní peníze jsou jenom naše, žádný zelený státní peníze, které přišly z kosmu, neexistují, samozřejmě. No jasně. Prosím vás, povídejte. I když posluchačům, bohužel je to zbytečný, oni to ví, jo, ale aby to vyšířili okolo, ještě jste zapomněli na jednu věc. Když jste tady po dobu tuším 3 let, a teď nevím, to bylo nějak kolem roku 2010, jsme uměle drženým špatným kurzem koruny k euru, ano, to už jsme taky zmiňovali. Euro, 15 za Singra to bylo. Na to bychom taky neměli zapomínat, no, tohle bylo 15 za Singra. Za Singra. To asi 20% na našich úsporách, no, které zvýšily. Ano, ano, ano. Ano, tam dvakrát byla taková devalvace, umělá devalvace koruny. Na 25 na 27 korun, uměle udělané. Podtržení, ale přitom to vůbec nebylo nutné, jak jsem prvé to číslo tady říkal, to my jsme měli 400 miliard exportní v plusu, jo?
to saldo bylo 400 miliard a vůbec nebylo nutné podtrhávat korunu z 25 na 27 korun tenkrát, ano. To je proexportní politika, ale my jsme byli v plusu s tím exportem. To vůbec to nevím, proč ten Singer to tenkrát udělal. Já jsem tenkrát čet, že na tom on nevydělal šílený peníze osobně. Ano. Já myslím, že to bylo na rozkaz Unie, prostě ano, aby jsme podrželi euro. To nemělo žádnou jinou logiku, tam nenajdete. Já si dokonce myslím, že by na to možná stálo za to udělat takový pořad, kde se ty čísla zhrnou. Jo, že byste jenom prostě říkali ty čísla. To nejde. Prosím vás, tohle to mám špatné zkušenosti. Musíte to okomentovat nějakým způsobem. Jakmile zahltíte lidi číslama, tak to je nestravitelné. No jo. To je pro pár lidí, kteří těm číslům rozumějí. To nevadí. On, když si z toho každý odnese 2-3 nebo nějakou tu hlavní zprávu, že jsme tak nějak, já to řeknu, ještě není 10 hodin v prdeli, protože ty dluhy opravdu budeme platit. Ano. On nebude platit ani Fiala, ano, ani Pekarova, ani nikdo takovej. To budeme platit vy, já, jo. Tak my to budeme platit. Tak možná, já nevím. Já už tak prostě se zeptejte, jestli to není účel, jak to říkám. No, ale já už lidi okolo sebe jenom děsím tady těma věcma, protože po dobrým oni nevnímají. Ne. Je to nechtěj. Prosím vás, před tímto pořadem jsem se tady s kolegou Láďou bavil o tom, proč stále tolik lidí je naivních, ne naivních, prostě, že toto nevnímá vůbec. Nechtěj. A podívejte se, jak volej. Ve volbách. Ale to už se naivitou maskovat nedá, to je opravdu chtěná nevědomost. Tak jsou buď to zaplacený, nebo jsou uplacený, nebo se na nich něco ví. Jsou blbí. Tak ti nahoře jsou uplacení. To je ano, ano. Ty lidi dole, my, kteří to je nevědomost. Platit, nám už jde o krky a o majetky doslova, tak jak to vlastně ještě říkal, to je málo. Když rozháněl anglický parlament. Když zasedá parlament, tak si nikdo není jistý životem ani majetkem. 1648, prosím. Tak jako tady už je to pole osvěty. Ty nahoře vynechme, na ty se můžeme vykašlat. Ano, ale podívejte se na volby, jak dopadly. Prostě. My to tady říkáme hrozně dlouho, v podstatě to tady říkáme 8-9 let. A podívejte se, ti lidé tomu nechtějí věřit. A když naši posluchači řeknou, poslechni si Svobodné rádio, prosím tebe tam kecaj, co bych to poslouchal, já si radši jdu dělat na zahrádku. Nebo jdu na dovolenou. Ono je asi ještě lidem pořád relativně dobře. Ještě ano. Já bych... Protože tady čekají za náma další živý pořad, tak my musíme končit. Čas. Láďo, dovol mi ještě jednu rychlou. Já se rozloučím s panem Michalem. Děkujeme, pane Michale, mějte se hezky. Naschle. Prosím vás, taková myšlenka, kterou dlouho propaguji, ano, vystoupit z Evropské unie, vykašlat se na ten Západ je totiž prohnilej, ekonomicky, sociálně, mentálně, ten je zdegenerovaný. Čili pro mě jako myšlenka dalšího působení nebo další existence toho státu by bylo udělat skutečně to, co v podstatě se toho chopili Američani od Baltu po Jadran, ano, těch východních států, protože to je ještě nějak životaschopné. Ten Západ je natolik zdegenerovaný, sociálně, ekonomicky, systémově zdegenerovaný. Takže ten nechat prostě padnout a udělat si tady svoji... Kratka rozdělit Evropu skutečně na Západ a Východ. Ano, tak jak podle ty... Trojmoří. A podle železné opony. Protože nevidím tady pro ten Západ další možnosti nějaké regenerace. Já už taky ne. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Karlem Jankem. Karle, ještě jednou děkuju. Rád jsem přišel. A my musíme pomalu končit, protože v 9 hodin, nebo v 21 hodin, abych byl přesný, tam je další živý pořad, a to Studia Kladno s Janou England, jestli se nemýlím. Takže jim to nesmíme přetahovat. Ode mne, teda ze Studia Beta, je to všechno. Mějte se moc hezky. Přeji krásný víkend, protože se uslyšíme až v neděli. A doufám, že ta velká bouřka, kterou nám vyhrožují, takže nám neudělá moc škod. Tak.
Přátelé, díky a mějte se taky hezky, přeji pěkný večer. Dobrou noc.